Na sluncem zalitých dvorcích Antuky a Trávy, kde se mísí pot s prachem, se zrodil válečník. Rafael Nadal. Nepoddajný jako pobřeží jeho rodného ostrova. Neúprosný jako bouře, které ho utvářely. Se srdcem, které bije vášní a tělem vykovaným v žáru vytrvalosti. Tančil na okraji bolesti a slávy, vždy posouval hranice lidské vůle. Jeho raketa pěla písně vítězství a výdrže. Každý úder byl jako testament muže, který se odmítá vzdát. Na kurtě i v životě. Tohle není jen příběh vítězství, ale také nezlomné a nezastavitelné vůle, která rostla a rostla. Esence šampiona. Skupina Nova uvádí Rafael Nadal, král Antuky. Na velké scéně tenisu, kde se legendy zapisují do historie, stojí Rafael Nadal jako velikán i paradox. V době, které dominuje elegance Rogera Federera a preciznost Novaka Djokoviče, si Nadal vytesal vlastní odkaz čirou dravostí a neochvějnou houževnatostí. Zatímco Federerova noblesa a Djokovičova důslednost definovali nový zlatý věk, Nadal vnesl na kurt symfonii síly, přesnosti a vytrvalosti. Ale Nadalův příběh je víc než jen rivalita se současníky. Přemosťuje generace a vyrovnává se neúprosnému úsilí Björna Borga a intenzitě Peta Samprase. Stejně jako oni nejenom, že tenis hrál, on ho stělesňoval. Jeho etika tvrdé práce zrcadlila šampiony ze staré školy, zatímco jeho přizpůsobivost odpovídala na požadavky moderní hry. Zatímco podstatou Samprasovy hry byl styl servis síť a Borg vynikal špičkovou kontrolou, Nadal rozpoutal neúprosný příval topspinů a vytvořil nový standard fyzické a mentální síly. Jeho kariéra však není jen zrcadlením ostatních. Je jedinečnou kapitolou tenisové historie. S každou náročnou výměnou a vítězným pokřikem nově definoval tenis. Gladiátor mezi umělci, pokorný válečník, který povznesl tenis do nových výšin. Nepatří jenom do své generace. Přesahuje ji. V tichém městečku Manacor na sluncem zalitém ostrově Majorka vzal jeden mladý chlapec s bezmeznou energií poprvé do ruky tenisovou raketu. Rafael Nadal se narodil do semknuté rodiny. Vyrůstal pod teplem středomořské oblohy a od útlého věku projevoval známky velikosti. Budoucí tenisový šampion byl od dětství obklopen inspirací. Jeho strýček Miguel Ángel Nadal byl proslulým profesionálním fotbalistou zářícím v dresu Barcelony i španělského národního týmu. Oba dva jsou neuvěřitelně disciplinovaní jak ve sportu, tak i v životě. Je to skutečně pozoruhodná vlastnost. Mají ohromnou vůli k oběti. Myslím, že Rafael o trochu víc. Je zarputilejší. Mentálně je o něco agresivnější než Miguel Ángel. I mimo kurt? Ne, mimo kurt ne. Když není na kurtu, tak je velice klidný. Víc se soustředí na to být jedničkou, než to dělal jeho strýc. Myslíš, že je něco, proč je rodina Nadalových tak sportovně založená? No, těžko říct. Možná je to jen náhoda. Jako chlapec byl Rafael Nadal na Majorce rozkročený mezi dvěma láskami. Fotbalem a tenisem. Protože pocházel z rodiny, která žila sportem a jeho strýček Miguel Ángel byl fotbalovou hvězdou, zdálo se přirozené, že Rafa půjde v jeho šlépějích. Měl talent, zápal a vášeň pro oba sporty. Ale jak nároky na tenis rostly, musel se rozhodnout. Jako malý jsem asi do 12 let hrál fotbal. Už si to přesně nepamatuju. Bavil mě stejně jako tenis a vlastně možná i trochu víc. V televizi mnohem víc než tenis. Nakonec si ale Rafovo srdce získal tenis pod vedením druhého strýčka Tonyho Nadala.
Vášnivý kouč s neoblomným zápalem rozeznal ve svém synovci v útlém věku jiskru. Pod Tonyho vedením se Rafa do tenisu pustil s takovou intenzitou a odhodláním, jaká později definovala jeho kariéru. Na místních dvorcích v Manakoru mu Tony vštípil hodnoty jako tvrdá práce, disciplína a pokora. Hodnoty, které se stanou základem Rafova úspěchu. Tonyho vedení však rozhodně nebylo jemné. Byl známý neústupnou disciplínou a přísným tréninkem a vyžadoval soustředění, nezdolnost a hlavně mentální houževnatost. U Tonyho nebylo místo pro výmluvy nebo zkratky. Každá chyba byla lekcí, každá porážka příležitostí. Tlačil Rafaela za jeho možnosti. Utvářel nejen jeho fyzickou hru, ale také mysl. Bylo to právě toto úsilí, které z Rafaela udělalo víc než jen tenistu. Stal se jedním z největších sportovců, které svět viděl. Ale vystoupala by Rafaelova kariéra tak vysoko bez Tonyho nároků? Nebo byl tenhle tlak palivem, které stvořilo šampiona? Ví, že je to sport, že je to hra. Chce vyhrávat, ale ví, že existuje i prohra. Myslím, že je to výhoda. Takže ví, že prohrávat i vyhrávat je neoddělitelnou součástí této hry. A to je určitě dobré. Rafova kariéra ukázala, že za jeho úspěchem je jedna věc. Bál se svého mentora. Rafa později přiznal, že se jako chlapec tréninků se svým strýčkem děsil. Důvod? Neúprosná intenzita. Tony byl ve své honbě za dokonalostí neoblomný. Chyby odměňoval ostrou kritikou. Tlak byl dusivý. Rafa nebyl tlačen na hranici svých možností, ale mnohem dál. Tento strach se však nezrodil z krutosti. Tony věřil, že velikost vyžaduje nepohodlí a že šampioni se rodí z tvrdé píle. Naprosto nejdůležitější je hlava. Je to velký bojovník. Co se týká úderů, kontrolu má skvělou. A taky víceméně ví, jak se zápas naplánovat. To je velmi důležitá věc. Jestli cítím co? Tlak. Tlak? Ne, tlak ne. Myslím, že... Ne, tlak necítím. V náročných momentech zápasu většinou nemá vůbec žádné problémy. Rád hraju na všech površích. I když bych řekl, že na antuce teď hraju o něco líp. Na čemkoliv hraju rád a nikde nemám špatné výsledky, ale jsem zvyklý na antuku. Asi proto, že jsem na ní vyrostl. Rychle šplhal po žebříčku a dominoval španělským juniorům kombinací ohromné síly a odhodlání. V 15 letech Nadal debitoval na profesionálním okruhu a přeskočil tradiční kroky mladého hráče. Když mu bylo 17, získal svůj první ATP titul a dal najevo, že juniorská léta byla pouze krokem k větším věcem. Ano! Titul pro rok 2004 získává 18-letý Španěl z Majorky Rafael Nadal Parera. Připadáš si pořád ještě mladý, když přijedeš na nějaký turnaj a všude kolem je tolik profesionálů? Občas ano. Když jsem na nějakém turnaji, tak mi většinou přijde, že všichni ostatní přihlášení tenisté hrajou mnohem líp, než hraju já. Ale pak jdu na kurt a všechno ze mě spadne. A protože jsem bojovník, tak děsně nerad prohrávám. Tenis vyhrál nad fotbalem a svět měl již brzy spatřit zrození legendy. Za stoupající hvězdou byl ale stále stejný skromný chlapec z Manakoru, který zůstával při zemi díky rodině, tradicím a tichému životu na rodném ostrově. Jeho cesta ze slunné Majorky na největší světové stadiony začala dřinou, obětováním a vůlí, která se brzy měla stát legendární. Tady začíná příběh Rafaela Nadala. Příběh chlapce,
který se stane válečníkem, z něhož vzejde šampion. Jaké jsou tvé plány na příští 2 nebo 3 roky? Určitě se zlepšovat a šplhat po žebříčku, co nejvýš to půjde. Teď jsem na 112. místě na světě a do vysněné 100 mi už moc nechybí. Ale jak říkám, je třeba se neustále zlepšovat a ne vždy je to snadné. Tak hodně štěstí. Moc děkuju. V 18 letech už Rafael Nadal cloumal tenisovým světem, ale byl to výkon ve finále Davisova poháru v roce 2004, který potvrdil jeho výjimečný talent. Před vášnivým domácím publikem ve španělské Seville se měl mladý Španěl postavit hráči, který byl v té době světovou dvojkou. Andymu Rodickovi. Šlo o hodně. Hrálo se o Davisův pohár. Nadal se nenechal rozhodit tlakem ani velikostí protivníka a předvedl na antuce mistrovskou hru. Jeho nezdolné základní údery, oslnivý topspin a úžasný pohyb dostali Rodicka k zemi a Nadal dosáhl ohromujícího vítězství. V pouhých 18 letech a 6 měsících se stal nejmladším hráčem, který kdy zvítězil ve dvouhře ve finále Davisova poháru. Nejenže tato výhra dopomohla Španělsku k titulu, ale také ukázala Nadalovu schopnost odolat tlaku. Přestože kvůli zranění zmeškal většinu antukové sezóny, ukončil rok na 51. místě, jen o 2 příčky níž než předchozí rok. Jeho talent a potenciál byl nesporný. Heroický výkon v Davisově poháru byl zábleskem šampiona, jimž se brzy stane. Ale jak se 18letý mladík dostane k tak stěžejnímu tenisovému úspěchu? Byl to víc než pouhý talent. Byla to léta tvrdého tréninku a odhodlání uspět, které byly základem pozoruhodné kariéry, která měla navždy změnit sportovní svět. V roce 2005 byl svět tenisu na pokraji ohromné změny. V pouhých 19 letech přijel Nadal na Roland Garros na své první French Open. Celý svět s rostoucím očekáváním sledoval, jak se tato náctiletá senzace řítí pavoukem díky nevídané kombinaci síly, rychlosti a intenzity. Pařížské dvorce se otřásaly pod Nadalovýma nohama a jeho věhlas rostl s každým kolem. Jeho trestající topspinový forehand a houževnatost dali najevo, že může být příštím šampionem. 3. června roku 2005 byl tenisový svět svědkem zásadního momentu Rafovy kariéry. V den jeho 19. narozenin stál v semifinále na druhé straně sítě Roger Federer. Jak se ukázalo, šlo o víc než jen zápas. Byl to začátek jedné z nejúchvatnějších tenisových rivalit. Nadal svou neúnavnou intenzitou a ničivými topspiny Federera přehrál a na kurtech Rolanda Garros se zvítězil ve 4 setech. Jeho vítězství nejenže otřáslo tenisem, ale také ohlásilo příchod nové síly. 19letý Španěl porazil nejlepšího hráče světa na jednom z největších stadionů a dokázal, že jeho vzestup nebyla náhoda. Tento zápas byl začátkem impozantní rivality, založené na respektu a bezmezné soutěživosti. Jejich bitvy na kurtech se sice staly legendární, ale díky odlišným stylům a povahám rivalita mezi Nadalem a Federerem vždy zůstala pevně usazená ve vzájemném obdivu a sportovním chování. Střetnutí v den Nadalových narozenin tak bylo jen první kapitolou příběhu, který na léta uchvátí celý svět. Když turnaj dospěl k vrcholu, Nadal stál ve finále proti Marianu Puertovi, ostřílenému Argentinci, který nebyl na antuce žádným nováčkem. Finálový souboj byl více než zápas, byl bitvou o dějiny.
Na jedné straně zkušený hráč toužící po svém prvním Grand Slamu, na druhé teenager předurčený k tomu, aby změnil tenis navždy. Ale Nadal, kterého hnal žár mládí a nezlomná vůle, se odmítal vzdát. Jeho obrana byla neprolomitelná a jeho údery smrtící. A pak ten okamžik přišel. Ve svém triumfu se složil na antuku. V tom okamžiku se psaly dějiny. Nadal vyhrál svůj první velký titul a stal se nejmladším vítězem French Open od roku 1990. Zrodil se antukový král a tenisový svět se navždy změnil. V letech 2006 a 2007 pokračoval ve své antukové nadvládě a opět získal tituly z French Open, čímž potvrdil svou dominanci. Ale jeho ambice byly mnohem větší. Jeho soupeření s Rogerem Federerem, elegantním švýcarským mistrem, začalo formovat tenisový svět. Jejich střetnutí na antuce byla úchvatná a patřila k tomu nejlepšímu v dějinách tenisu. Přišel rok 2008, kdy Nadal dostal svou hru do nových výšin. Po zisku 4. titulu z French Open v řadě, kdy na pařížské antuce opět porazil Rogera Federera, upřel Nadal svůj zrak na travnaté dvorce Wimbledonu. Myslím si, že Roger to letos bude mít těžké. Jeho velká výzva bude Nadal, který hrál extrémně dobře. Letos hraje na trávě ještě líp. Viděl jsem ho ve finále v Queensu proti Djokovičovi. Bylo to neskutečné finále, ale má lepší servis, lépe se pohybuje a hraje trochu agresivněji. Takže když ve Wimbledonu přežije první 2-3 kola, tipnul bych si jako vítěze Nadala. Právě tady, ve finále proti Federerovi, stvrdil Nadal své místo mezi nejlepšími. V utkání, které bude oslavováno jako jedno z nejlepších v dějinách, Nadal zdolal Federera v 5setovém dramatu, které se protáhlo do tmy a konečně sesadil švýcarského mistra z trůnu na jeho nejoblíbenějším povrchu. Nadal tímto vítězstvím nejenže ukončil Federerovu nadvládu, ale také dokázal, že jeho dominance se neomezuje na antuku. Federerova úžasná jízda končí. Teď je na koni Nadal. Nadal však ani zdaleka nekončil. Jak se blížil konec roku 2008, zajistil si v Pekingu první olympijské zlato, čímž přidal další milník už tak skvělé sezóny. Jeho výstup na pozici světové jedničky byl nevyhnutelný. Zasloužená odměna za sezónu, ve které pokořil každou výzvu. V srpnu toho roku se Nadal oficiálně dostal na vrchol žebříčku a ukončil Federerovu nevídanou 237 týdnů dlouhou vládu světové jedničky. V roce 2009 Nadalova jízda pokračovala. Na začátku roku vyhrál své první Australian Open, kde v další dramatické 5setové bitvě porazil Federera. Tímto vítězstvím se stal prvním mužem od Andreje Agassiho, který získal Grand Slam na 3 různých površích. Na antuce, trávě a betonu. Nicméně rok 2009 také prověřil Nadalovu odolnost. Potýkal se se zraněními a čelil nezdarům, které narušily jeho dominanci. Utrpěl první a jedinou porážku na French Open do roku 2015, poté co překonal 28 let starý rekord Björna Borga 28 po sobě jdoucích vítězství na French Open. O pár týdnů později se potvrdilo, že trpí zánětem šlach v obou kolenech. 19. června se Nadal kvůli vracejícímu se zranění kolene odhlásil z Wimbledonu. Federer získal titul a Nadal následně sestoupil zpátky na 2. místo. Zkusil jsem všechno. Poslední týdny jsem tvrdě dřel, abych sem mohl přijet v nejlepší formě. Ale bohužel. Dnes byly poslední testy. Necítím se špatně, ale rozhodně to není nejlepší. Věrný své povaze se Nadal vrátil zpátky díky pevnému odhodlání. V roce 2010 byl připraven dostat se zpátky na trůn. Toho roku byl Nadal znovu neporazitelný. Znovu prolétl French Open a nemilosrdnou efektivitou si v Paříži znovu vybojoval korunu. Potom
podruhé dobyl Wimbledon, kde ve finále porazil Tomáše Berdycha a získal 8. Grand Slamový titul. Avšak určující okamžik Nadalova vzestupu přišel až později v létě na US Open. Na turnaji, který mu předtím unikal, proletěl pavoukem. Jeho hra teď byla kompletní a jeho podání ještě mocnější. Rafa Nadal, který letos vyhrál už 2 Grand Slamy, se vrací zdravý a odpočatý. Ve finále porazil Novaka Djokoviče ve 4 setech a získal svůj první titul na US Open a tím dokončil svůj kariérní Grand Slam. V pouhých 24 letech dokázal to, čeho v dějinách dosáhl málo kdo. Vyhrál všechny 4 majory a potvrdil své místo mezi největšími hráči, jaké tenis spatřil. Ale Nadalův úspěch byl ještě impozantnější. V tom roce také dovršil kariérní Golden Slam, tedy všechny 4 majory a zlatou olympijskou medaili. Od antukových kurtů Rolanda Garrose po tvrdé dvorce Flushing Meadows byl Nadalův vzestup od roku 2008 do roku 2010 cestou úspěchu, vytrvalosti a velikosti. Byl to čas, kdy nejenže dosáhl vrcholu, ale také se navždy zapsal do dějin sportu. Bojovník z Majorky se stal světovou jedničkou, šampionem na všech površích a živoucí legendou. Proto Rafael Nadal v roce 2009 získal všeobecné španělské ocenění, které se udílí nejen za dosažené úspěchy, ale také za stělesnění španělských hodnot na mezinárodní scéně. Získat toto ocenění znamená reprezentovat to nejlepší ze Španělska. Vášeň, nezdolnost a neochvějnou hrdost na své kořeny. Oceňuje jeho skromnost a vítězství, jeho pokoru a porážku a také jeho etiku neúnavné práce, která inspirovala celý národ. Získat všeobecné národní ocenění znamená být skutečným ambasadorem španělské kultury, symbolem národní jednoty a zdrojem inspirace pro miliony lidí po celém světě. Po slávě roku 2010 vstoupil Rafael Nadal do roku 2011 jako hráč číslo 1 a tenisový svět mu ležel u nohou. Ale tenhle rok ho měl podrobit novým zkouškám. Přestože hrál finále 3 Grand Slamů, čelil nové výzvě v podobě Novaka Djokoviče, ze kterého se stávala dominantní síla. V každém finále, ať už ve Wimbledonu, na US Open a dokonce i na Australian Open, mu Djokovič stál v cestě a porazil Nadala v úchvatných soubojích, které tlačily oba na pokraj jejich možností. Jestli mi něco zbylo? Samozřejmě je mi teprve 24 a k tomuhle jsem se narodil, abych byl profesionálním tenistou. Zasvětil jsem tomuhle sportu celý život a chci vyhrát další majory a další tituly. To je pro mě velkou motivací. Roky 2011 a 2012 zpochybnili Nadalovu nepřemožitelnost, když rivalita s Djokovičem dosáhla nových výšin. Zranění si také začala vybírat svou daň a Nadal byl nucen vynechat druhou polovinu roku 2012, včetně US Open. Ale na antuce v Roland Garros zůstával nedotknutelný. V obou letech dosáhl na titul French Open a prodloužil svůj odkaz nesporného krále antuky. Každé vítězství posílilo jeho pozoruhodnou stálost, když pokračovala série vítězství na povrchu, kterému vévodil. Roku 2011 porazil ve finále svého rivala Rogera Federera a zajistil si 6. titul, kterým vyrovnal rekord v počtu vítězství na Roland Garros. Následujícího roku šel ještě o krok dál a připsal si 7. korunu z French Open, než ve vypjatém finále zdolal Djokoviče a překonal rekord v počtu titulů v dějinách turnaje. Znovu dokázal, že na tomto povrchu nemá konkurenta. I když roky 2011 a 2012 možná nepřinesly takové úspěchy jako předchozí roky, zdůraznili Nadalovu neustálou vůli bojovat a připomněli světu, že pravého šampiona nedefinují jenom vítězství, ale i to, jak povstane z nesnází.
Nemám strach, že to bude do budoucna problém. Starosti mi dělá jenom to, jak dlouho mi bude trvat, než budu dokonalý, protože tenisová kariéra netrvá 25 let. Trvá omezený čas, ale pravda je, že začít zase znovu hrát a soutěžit s ostatními tenisty je pro mě obrovskou motivací. Mnohým se zdálo, že nezlomného válečníka může porazit jeho vlastní tělo, ale Nadalův příběh je příběhem nezdolnosti a rok 2013 dokázal, že jeho duch rozhodně zlomený není. Po 7měsíční pauze se Nadal vrátil na tour s chutí. Jeho návrat neměl daleko k zázraku. Tenisový svět nad Nadalovou dominancí žasl. Dosáhl 10 titulů, včetně rekordního 8. French Open a 2. US Open, kde přemohl Djokoviče v brutálním finále. Při Nadalově návratu v roce 2013 nešlo jen o znovu získání titulů. Šlo o znovu dobytí jeho místa na vrcholu tenisu. Ke konci roku vyšplhal zpátky na první příčku, což byl projev jeho neúnavného zápalu a neochvějné víry. Jeho návrat po zranění nebyl jenom návratem do formy, ale silným připomenutím šampionova nezlomného ducha. Rafael Nadal opět dokázal, že když je jeho situace nepříznivá, podává nejlepší výkon. To je důležité, ale nakonec je to jenom číslo. Musím říct jenom všechna čest. Je vážně neuvěřitelné, za jak nesmírně krátký čas se stal opět světovou jedničkou a taky jak rychle se dokázal vrátit a čeho dosáhl. Znovu opakuji, všechna čest. Není to tím, že bych měl úžasný forehand nebo servis. Když mluvíme o tenisu celkově, tak po návratu z Wimbledonu se mi skoro všechno podařilo. A nechci jít dnes večer spát s pocitem, že jsem nejlepší hráč světa. Není čas slavit, je čas zůstat soustředěný. Tahle sezóna ještě není u konce. Má práce není u konce. Musím dál hrát dobře. A o to se budu snažit. Na konci roku, ať už budu první nebo ne, bude spousta důvodů k oslavám letošní sezóny, protože před rokem jsme byli v úplně odlišné situaci. V roce 2014 byl Rafael Nadal oceněn uznáním přesahujícím jeho výkony na kurtu. Titulem čestného občana Madridu. Byla to podsta jeho stělesnění hodnot, které jsou Španělsku drahé. Tvrdá práce, pokora a neochvějná oddanost dokonalosti. Díky vítězstvím na Madrid Open už byl hrdinou města, ale vyznamenání ocenilo Rafovo významné přispění k hrdosti Španělska a jeho kultuře. Jako sportovce, ale také jako vzoru pro příští generace. V mém povolání je vítězství časem skoro vždycky odměněno. Je spousta způsobů, jak toho dosáhnout. Já věřím v úctu k mým rivalům. Skromnost, disciplína, tvrdá práce a zápal. To jsou některé z hodnot, kterým věřím. A tak chápu nejen sport, ale i život. Nadalův smysl pro zodpovědnost se promítá také do jeho veřejných kampaní. Jako světová ikona využil svého postavení, aby hájil důležitá témata, jako je zodpovědné pití. Prostřednictvím různých kampaní povzbudil fanoušky i veřejnost, aby užívali životní okamžiky střídmě a vždy podporoval vyrovnaný a uvážený přístup k životu. Úžasné, myslím, že je to dobrý začátek kampaně. Jsem moc rád, že můžu být součástí téhle rodiny a prosazovat tohle důležité sdělení. V roce 2008 na vrcholu své tenisové kariéry se Rafael Nadal vydal na cestu mimo kurty, která měla změnit životy lidí po celém světě. Toho roku se zrodila nadace Rafy Nadala
odkaz jeho hluboké víry v sílu sportu a vzdělání k proměně budoucnosti. Zatímco jeho úspěchy na kurtu psaly titulky novin, jeho srdce chtělo dávat těm, kteří to nejvíce potřebují. Nadace Rafi Nadala byla založena s jasným účelem poskytovat příležitosti znevýhodněným dětem a mladistvím a využívat sport a vzdělání jako nástroje sociální integrace a osobního rozvoje. Pro Nadala to bylo víc než charita. Byla to cesta, jak sdílet hodnoty, které ho celý život provázely. Nadace je ve fázi vývoje a růstu a věřím, že až budu mít čas se jí opravdu věnovat, tak bude pevná a bude mít jasné a důvěryhodné projekty. Určitě. Věřím tomu. Prostřednictvím nadace Rafi Nadala dal nespočtu dětí šanci utvářet svou budoucnost, mít velké sny a důvěru v sebe sama. Nadace stojí jako živý odkaz Nadalova závazku ke změně. Šampion nejen ve sportu, ale také v životě. S každým dalším projektem nadace dál inspiruje, povznáší, transformuje a nese dál hodnoty, které utvářely jednoho z největších sportovců všech dob. Nadal se zapsal také do světa módy. Na kurtu byl vždycky velmi výrazný a hladce přešel do světa elegance. Jako tvář několika globálních značek Rafa spojil sport s elegancí a potvrdil, že jeho vliv překračuje sport. Zosobňuje směsici síly, elegance a přitažlivosti. A to jak v obleku, tak na kurtu. Pro mě je to nová zkušenost vědět trochu víc o světě módy. Všechno je teď pozitivní. U Armaniho jsem poznal spoustu dobrých lidí a baví mě s nimi pracovat. Rafael Nadal dosaženými poctami, prací pro charitu, podporou a elegancí ukázal, že jeho působení má daleký dosah. Není jen šampionem na kurtu, ale také skutečným ambasadorem dobra, který inspiruje lidi po celém světě, aby usilovali o víc a žili smysluplně. V roce 2015 se Nadal potýkal se zraněními a poklesem formy, což vyústilo v předčasné odhlášení z velkých turnajů. Bohužel jsem měl spoustu přerušení, kvůli kterým jsem ztratil trochu jistoty, trochu síly v tom, co dělám. A jediný způsob, jak se z toho dostat, je dál pracovat a soutěžit, což naštěstí zase dělám. Když dlouho nevyhráváte, když máte tělesné problémy, jaké jsem měl já, když myslíte na výhru víc, než je nutné a jste jí posedlí, ve výsledku to nakonec vyvolá úzkost, tlak, který může jít proti vám. V roce 2015 obdržel Rafa díky své dominanci na French Open vzácný a prestižní titul čestného občana Francie. Jako uznání, které bylo všeříkajícím oceněním jeho hlubokého vlivu na kurtu i mimo něj. Dějiny Roland Garros se neobejdou bez Rafaela Nadala. Myslím, že Paříž mě za ta léta uznala a já mám k Paříži jenom slova díku, protože je bez debat nejdůležitějším městem mé kariéry. Roland Garros je turnaj, který odstartoval mou kariéru. Když nastal rok 2016, problémy pokračovaly. Nadalovu sezónu kazily přetrvávající fyzické problémy a kolísavé výkony. Navzdory několika dobrým výsledkům na antuce a titulu z Madridu tahal v klíčových utkáních za kratší konec. Na French Open, kde býval neporazitelný, vypadl už ve třetím kole. A ukázalo se, jak těžko se vrací do vrcholné formy. Nadalovo tažení trpělo také díky vleklému zranění zápěstí, kvůli kterému se odhlásil z US Open a zbytku sezóny. Pro španělskou hvězdu to bylo období intenzivní frustrace a nejistoty, kdy bojoval nejen se zdravotními neduhy, ale i s psychikou. Cesta zpátky na vrchol nebyla snadná.
Po jeho posledním titulu z roku 2014 mnozí uvažovali, jestli Nadalovi nejlepší dny už neuplynuly. Ale v roce 2017 Nadal umlčel všechny pochybovače svou příznačnou vůlí a odhodláním. Jeho obnovené tělo bylo připravené znovu vydržet. Jeviště na Roland Garros bylo připravené na návrat na turnaj, kde se jeho legenda zrodila. Na pařížské antuce se Nadal zdál být opět neporazitelný. Utkání za utkáním přehrával své protivníky a jeho dominance připomínala slavné dny. Když se dostal do finále, bylo jasné, že je to Nadal v nejlepší formě. Divoký, soustředěný a neohrožený. Ve finále čelil Stanovi Wawrinkovi, dalšímu nelítostnému soupeři, ale o výsledku nebylo pochyb. Mistrovským výkonem získal Nadal svůj 10. titul z French Open. La Décima, něco, co žádný jiný hráč v éře Open nedokázal. Vítězství nebylo pouze návratem formy, ale důkazem, že Rafael Nadal ani zdaleka neskončil. Po boji se zraněními a smrtí se Nadal přizítil s nezapomenutelnou sezónou. Ale ještě neskončil. Nadal potom vyhrál US Open a ukázal svou houževnatost a všestrannost. 2 Grand Slamové tituly v jednom roce ho dostali zpátky na vrchol žebříčku a znovu ukázali, že srdce šampiona neutichá. Byl to největší návrat v dějinách tenisu nebo nevyhnutelný návrat legendy? Když v roce 2018 udeřili na jeho milovanou Majorku ničivé bouřky, Rafael Nadal neváhal vykročit z tenisových kurtů přímo do středu neštěstí. Když bylo jeho rodné město v troskách, Nadal si vyhrnul rukávy a přidal se k záchranným pracím. Odhazoval bahno a odklízel suť spolu se svými sousedy. Šlo o víc než jen o chvilku služby. Pro Nadala to byla hluboce osobní mise. Ukázka jeho neochabující lásky a oddanosti Majorce. Zkáza na něho měla hluboký dopad. Když pomáhal obnovit místní komunitu, projevoval stejnou houževnatost, soucit a stejného ducha, který ho přenesl přes nespočet utkání na kurtu. Tato zkušenost mu připomněla sílu, která vychází z jednoty a důležitost revanžování se. A dál upevnila jeho místo nejen jako tenisového šampiona, ale i jako domácího hrdiny. Od roku 2018 do roku 2023 byla Rafova cesta příběhem pozoruhodných triumfů, divokých bitev a nevyhnutelných výzev, které časem přicházejí. Po letech nepřekonatelné dominance pokračoval Nadal navzdory všem obtížím v rozšiřování své sbírky grandslamových titulů. Každé vítězství bylo svědectvím jeho trvalé velikosti, obzvlášť na antuce v Roland Garros, kde si zajistil 12., 13. a dokonce rekordní 14. titul na French Open. V roce 2022 dosáhl Rafael Nadal něčeho téměř nepředstavitelného. Mířil na Australian Open. S 20 grandslamovými tituly měl vyrovnané skóre s Novakem Djokovicem a Rogerem Federerem. Tenisový svět celé roky sledoval tyto 3 legendy, jak se vzájemně tlačí do nových výšin. Ale v Melbourne Nadal tuto schodu překonal a tím se zapsal do dějin. Finále bylo jedním slovem impozantní. Jeho soupeřem byl Daniil Medveděv, vycházející hvězda a hrozivý protivník. Nadal prohrával už 2-0 na sety a nemohl najít svůj rytmus. Pro většinu hráčů by to byla beznadějná situace, zvláště s ohledem na Nadalova nedávná zranění. Ale Nadal není běžný hráč. Ve strhujícím obratu se dostal zpátky do hry a vynutil si 5. set, který vedl k jednomu z největších vítězství jeho kariéry. Je to zázrak Melbourne. Po víc než 5 hodinách vysilujícího tenisu Nadal zvítězil a připsal si svůj 21. grandslamový titul. Tenhle okamžik si navždy získal přezdívku Zázrak v Melbourne. Tohle vítězství nebylo jen dalším milníkem.
Byl to obrovský úspěch, který Nadala usadil na vrchol dějin mužského tenisu. Nadal překonal Federera a Djokoviče a stal se prvním mužem, který vyhrál 21 majorů ve dvouhře. Ale tohle vítězství mělo mnohem hlubší význam než jen nový rekord. Ve svých 35 letech po sériích zranění a pochyb, jestli se dokáže vrátit zpátky na vrchol, Nadal dokázal, že jeho odhodlání a mentální síla nemají konkurenci. Na Australian Open nejenže překonal soupeře, ale také ukázal světu, že i na sklonku kariéry dokáže dělat zázraky. Jak ale zbytek roku ukázal, pohádka se změnila v krutou realitu. Zranění, která ho v minulosti trápila, se vrátila ještě silněji a tělesná zátěž 20 let hry na nejvyšší úrovni si na jeho těle začínala vybírat daň. Navzdory neskrotné vůli měl problém držet formu, která z něj udělala legendu. Jak sezóna pokračovala, jeho výkon začal klesat a kdysi nezastavitelná síla začala opět připomínat člověka. Druhou polovinu sezóny 2022 vyplňovaly nezdary a zklamání. Po nuceném odstoupení z klíčových turnajů jako Wimbledon a US Open se zdálo, že Nadalova nepřemožitelnost je pryč. Obtíže se zraněními a uzdravováním už byly nepřekonatelné a muž, který často překonával nepřízeň, se ocitl v bitvě, kterou už nemohl vyhrát. Jeho umístění začalo klesat a aura neporazitelnosti, která ho tak dlouho obklopovala, začala blednout. Ke konci roku 2022 bylo zřejmé, že jde o přelomový rok, že nastává pád šampiona, který dosáhl na nejvyšší vrcholky tenisu. V roce 2023 už nebylo pochyb. Neúnavný sportovec, který kdysi vládl kurtům svou divokostí, čelil nové realitě. Poprvé po 20 letech Nadal opustil první stovku světového žebříčku a zakončil tak mimořádně stálou řadu úspěchů. Byl to začátek konce jedné éry. Éry definované Nadalovou vášní, vytrvalostí a neúnavnou honbou za dokonalostí. Přestože jeho umístění klesalo, Nadalův odkaz zůstal nedotknutelný. Strávil 20 let na naprostém vrcholu a předefinoval, co znamená být šampionem. Rok 2024 byl oslavou Nadalova odkazu. Každé vítězství a každý těžce vydřený bod se setkali s burácejícím potleskem fanoušků, kteří věděli, že jsou svědky poslední kapitoly výjimečné kariéry. Nedokážu najisto předpovědět, co bude. To ani já netuším. Proto říkám, že patrně tady v Austrálii budu s velkou pravděpodobností hrát naposledy. Ale jestli přijedu příští rok znovu, tak mi neříkejte, že jsem říkal, že to bude moje poslední sezóna, protože jsem to neřekl. Zatímco sezóna 2024 pokračovala, tenisovým světem se začaly šířit zvěsti, podle kterých Rafael Nadal, neskrotný válečník, který definoval jednu éru, je možná blízko konce své pohádkové kariéry. Fanoušci a znalci celá léta spekulovali o tom, kdy tenhle nevyhnutelný okamžik přijde, ale Nadal tyto otázky vždycky smetl stranou a soustředil se na bitvu, kterou měl před sebou. Zvěsti sílily s každým dalším turnajem. Přiživovali je i Nadalovy úvahy v rozhovorech, ve kterých otevřeně mluvil o tom, jakou daň si tenis na jeho těle vybral a že by chtěl trávit více času s rodinou. Ale i přes spekulace byla jedna věc jistá. Až se Nadal rozhodne pověsit raketu na hřebík, udělá to jako šampion, který za sebou nechá odkaz, který přesahuje samotný tenis. Ať už bude sezóna 2024 jeho poslední nebo ne, příběh Rafaela Nadala se už stal legendou. A čekání tenisového světa na jeho rozhodnutí bylo vždycky provázené vděkem za nesčetné vzpomínky, úchvatná utkání a nedostižné odhodlání pravého šampiona. Na českém znění spolupracovali Filip Švarc, Jan Škvor, Ludvík Král, Radovan Vaculík, Radek Hope, Jan Šimik, Roman Hajlich, Michaela Šimonková, Jakub Švec, Zdeňka Řezníková, Martin Odehnal, Gustav Bubník. České znění ve studiu S pro Alfa CZ AS v roce 2025 vyrobila TV Nova.